Přátelé, děkujeme moc, že jste se rozhodli poobědvat u foukačkového workshopu. Tímto vám představuju hlavní aktéry Matěje Ptaška a Bužmu. Předpokládám, že to je umělecké jméno, že tak tě maminka nevolala. Volala tě maminka Bužmo? Ne. Je to maminka ne, ale manželka už mě manželka tak volala. Je to pěkný, dobře se to pamatuje. Chlapi mají dvoják, hnedka jim za chvilku jede vlak, takže já myslím, že to je celkem tematické, protože téma vlaku a harmoniky se to tak nějak navzájem prolíná, jak jsem pochopil, protože s Matějem jsem dělal rozhovor pro podcast, koho by to jinak zajímalo, mrkněte na stránky atamusic.eu/podcast, tak tam v nějakém díle, nevím, 2 roky zpátky jsem Matěje vyspovídal a v posledním úplně díle jsem vyspovídal dalšího foukačkáře, Charlieho Slavíka, takže už tam jsou dva foukačkáři. To jsem si dovolil moc, jo. Ale byl jsem první. Ale byl jsi první, tak, přesně tak. Tak já bych vás, chlapci, poprosil, kdybyste třeba mohli na začátek zahrát nějakou věc, jestli se dostaneme. Jasně. Tady je zamčeno, jestli si chceš. Jo. Nebo můžeš to, Matěj, třeba i nějak uvést, že co zahrajete a proč byste tím chtěli třeba začít? No, to je otázka. Pohledu možná, ne? Ne, my jsme už to sice dneska hráli, ale dali bychom zase to minout Frisco s tím, že bychom tam nespívali, jenom bychom tam hráli a ukázal bych vám tam vlastně různý foukačkářský styly na Teska by minout Frisco, protože to je úplně taková zvláštní, flagrantní záležitost. Když se tam dá dokonale vlastně ukázat, co všechno na tu harmoniku se dá nebo nedá dělat. No v Ečku, viď? Mm-hmm. Tak. Já mám rád jednoho foukačkáře, který není vůbec známý. On se jmenuje Johnny Woods. A je to chlápek, který byl ze severní části státu Mississippi a byl to těžký alkoholik a v podstatě i když byl pologramotný a uměl se sotva podepsat, tak vymyslel takové zvláštní perkusivní hraní, které já používám právě do toho Minot Friska. A to uslyšíte za chvilku. Tak to můžeme zkusit, takovou ukázku. Ty to tam zasunu, jo? Pozor. Už jsem tam. V podstatě je takový zvláštní ten riff. A vlastně vymyslel to chlápek, který v podstatě nemá žádný vzdělání a nic, ten Johnny Woods. A hodně to uplatňoval v různých možných skladbách. Je to takový zvláštní prvek, kdy v podstatě neustále pracujete s jazykem. A u téhletý věci, u tohohle liku, který vlastně je velmi neortodoxní a velmi specifický, tak se tam úžasně dá vlastně předvést to, co je vlastně u dobře zahrané foukací harmoniky v podstatě hlavním gro. A to je v podstatě jazyk
a nasazení toho tónu, zvláště při nádechu. Jestliže vtip spočívá v tom, a to děláte vlastně nejdůležitější věc, pokud chcete na foukačku začít hrát v podstatě tak, aby se vám lidé nesmáli, nebo aby měli pocit, že hrajete fakt jako slušně a hezky a bez chyb, tak v podstatě je dobré si zakotvit do té hlavy takovou důležitou věc, že v podstatě on ten jazyk nám u té harmoniky nahrazuje prsty u klavíru nebo u houslí. To znamená, že jestliže vlastně na tu foukačku hraju, navíc tam ještě u té foukačky jeden problém, ta foukačka, ten název té foukačky v podstatě přiložil nějaký idiot, protože normálně je to německy Mundharfe, neboli ústní harfa, což je naprosto logický. Ale přiložit Mundharfe jako foukací harmonika je naprostá debilita, protože do harmoniky se nefouká. A i kdyby se do harmoniky foukalo, tak v podstatě ten, který to přiložil, tak popírá, že se do harmoniky i nadechuje. To znamená, že ta harmonika buď by měla být ústní harmonika, anebo by to měla být dýchací harmonika, což úplně lépe vlastně vystihuje tu podstatnou, to gro té harmoniky. U toho výdechu, jestliže mám opakovaný výdech, tak v podstatě tam až takový problém není. Pokud ale mám několik nádechů za sebou, tak v podstatě tam už si bez jazyka neobejdu. Z jednoho prostého důvodu. Při opakovaném nádechu mám přehršel vzduchu v plících. Mám toho vzduchu moc. Ale pokud si tím jazykem ťuknu a řeknu si tě jako tětivá, nebo T jako táta, nebo D jako Dáša, nebo G jako Gregor, nebo K jako Karel, tak tím pádem, nebo D jako Drahuše, tak tím pádem vlastně já tam šetřím ten nádech. A i když se vám to nezdá, tak v podstatě ty plíce ušetří velkou kapacitu. Tím pádem si potom můžu dovolit toto. Kdybych ale ten vlák hrál bez ťukání jazyka, tak už jsem úplně hotový, protože v podstatě se zalikám vzduchem a mám jakoby efekt topícího se člověka. Prostě se zalikám něčím. Ale ti Černoši i ti Němci, kteří vlastně tu hru na harmoniku vymysleli, by naprosto geniální v tom, že jestliže třeba staří Němci přišli na efekt oktavový blocking, to by mysleli vlastně Němci, tak zase Černoši by mysleli ten efekt. Že vlastně při každém druhém či třetím nádechu se ťukne jazykem. Je to ze začátku velmi těžké si zvyknout na to, pokud hrajete pomalu, tak pomalu to dostáváte do hlavy, ale jakmile vlastně člověk začne pracovat s tím nadechovaným jazykem, tak v podstatě si ušetří spoustu práce i tím způsobem, že vytváří rytmus. To znamená, že když třeba Johnny Woods hrál, tak taková mississippská delta, kterou v bluegrassu asi nepoužijete, protože asi banjista by po vás hodil banjo a mandolinista mandolínu. Ale nicméně je to velmi zajímavý efekt pro to, aby si člověk vyzkoušel, co všechno ten jazyk dokáže dělat. Jo, takže třeba u tohoto efektu se používá T jako táta. Jo? Ale u vlaku se používá T jako tětiva. A to z toho důvodu, protože tam je jazyková zkratka. On ten jazyk má úžasnou výhodu v tom, že já jsem třeba velmi nešikovný rukama. Jo? Můžete se zeptat mojí manželky na domácí práce. Jo? Když mám jako zašlapovat žárovku, tak to dělám jako policajti v šesti. Jeden drží, pět jako otáčí stolem. Ale v podstatě u té harmoniky je úžasný to, když si vezmete ty nejslavnější foukačkáře, který opravdu jako prosolí tou hrou na foukačku, tak zjistíte, že 99% z nich neuměli hrát na jiný nástroj než na foukačku, protože byli prostě blbý rukama.
ať už to byl Sanitary, ať už to byl Sonny Williamson, ať už to byl Peg Lexem, ať už to byl Neil Petman. Někteří samozřejmě nebyli na tu kytaru hrát, protože třeba Neil Petman neměl ruku například, ale v podstatě jde o to, že drtivá většina foukačkářů, prostě Sonny Williamson třeba, že jo, John Lee, tak to byli lidi, kteří opravdu hrali pouze na tu foukačku, protože byli hold blbý rukama. Ale na té foukačce, u té foukačky to neplatí, protože tam je ta geniální věc, že ten jazyk, který říká určitá slova a slabiky a jí a v podstatě se vyhýbá zubům, aby ho ty zuby nekously a tak dále, tak je velmi šikovný. A je jedno, jestli máte to, čemu se u klarinetistů říká intelektuální zručnost, taky se tomu říká u houslistů. U klarinetistů se tomu tak říká, že mě říkal, že já jsem totiž původně hrál na klarinet 15 roků, od 10 do 25 a úplně blbě. A v podstatě mi říkal učitel, ty máš problém, ty nemáš intelektuální zručnost, kterou já opravdu nemám. Ale u té foukačky tam nejde o intelektuální zručnost v prstech, ale jde tam o intelektuální zručnost jazyka. A tu máme všichni stejnou. V podstatě každý, kdo umí mluvit, kdo umí políkat jídlo, kdo si umí oliznout zuby, aby tam odstavil zbytky z hotdoga, tak každý má intelektuální zručnost jazyka. Tím pádem, když na tu foukačku potom použiju ten jazyk, tak dokážu velmi specifickým způsobem a niterně specifikovat detaily toho tónu. To znamená, že již můžu zahrát toto. Tak to ale můžu zahrát jazykem. A je tam vlastně velký rozdíl. To znamená, že hraje velkou roli v tom, jakým způsobem dokážete si představit, že ten jazyk pro vás může být přínosem. Je to velmi jednoduché nacvičení tehdy, pokud dokážete proniknout do italského výrazu staccato, neboli opakovaný tón za sebou. To nikdy neuděláte bez jazyka. Protože tam není ta konstanta toho přerušení. To znamená, že pokud používám jazyk, tak potom si můžu jednoduše na první dírce říct ty jako táta, ale potom říct také tě jako tětiva, G jako Gregor, K jako Karel, D jako Drahuše a D jako Drahuše. Tím pádem to tam pořád dostává trošičku jiný rozměr. Díky tomu, že ten jazyk dokážu specifikovat, úplně jednoduše, když se kdysi hrál na chromatiku a byly takový ty úžasné umělecké soubory jako Pozor, zákrut a podobně, tak oni u ty chromatiky při výdechu, při podpoře akordů používali efekt R a to bylo toto. A když si tohle to řeknete na foukačku, tak nejenom vám dojde, co ten jazyk je všechno schopný udělat pro tu foukačku. Tím pádem, tam je v podstatě základem u foukačky jsou dvě věci. Bránice, dýchání bránicí, protože pokud dýcháte bránicí, tak trpíte, trpí tělo a trpí foukačka. A druhá věc je práce s jazykem. Pokud dokážete propojit bránici a jazyk a dokážete propojit ruce, tak potom v podstatě není až tak důležité, jakým způsobem dokážete technické věci zahrát, což samozřejmě důležité je. Ale nicméně ta primární záležitost je ta tvorba toho tónu, protože znám foukačkáře, kteří dělají milion tónů za vteřinu a jim to prd platný, protože tam nemají barvu. Nemají tam barvu. Když se podíváte na foukačkáře, kteří první takový rychlej foukačkář, který opravdu byl hodně rychlej, z těch Černochů, tak byl Sanitary 11. ročník, který byl opravdu fenomenální. Nicméně on měl úžasnou výhodu na rozdíl od některých dnešních foukačkářů v tom, že dokázal do množství velmi rychle zahraných tónů dát obrovskou barvu a podat to. Samozřejmě u něj jedna důležitá věc, že on na ten nástroj začal hrát v 16 letech a z určitých důvodů
i po smrti svého otce dostal těžkou maniodepresivitu a zavřel se na tři roky do kůlny a cvičil prostě sám v pokoji nebo v kůlně tři roky a nechtěl být vyrušovaný. Jo. Takže mu ta máma nosila nějaký kaše kukuřičný jako, a on vlastně jenom hrál tři roky furt jak magor a vymýšlel možnosti toho obohacení tónu. A v podstatě on přišel na tu jazykovou prostředitelnost. Jo, a tím pádem, že on pracuje s tím jazykem, tak potom dokáže do těch tónů vlastně vnést určité struktury. Ale abych pořád nekecal o tom samém, tak bych poprosil Ondřeje, aby mi nějak podráždil a něco do toho řekl. V podstatě, já jsem si to tak představoval, ten workshop ideálně, že vlastně na žádné otázky už nebude prostor, už jsme v polovině vlastně a ty si normálně neuvěřitelným způsobem. Mě by možná víc než ta harmonika zajímalo, jak dokážeš mluvit 20 minut v kuse bez přerušení. Ne, my jsme... Na moji ženu nemám. Já jsem ho ve vlaku nepustil ke slovu. My jsme se měli hodně dlouho vlakem a já jsem ho nepustil ke slovu. Já bych se možná spíš obrátil na vás s nějakýma, pokud vy máte nějaký dotaz, aby to bylo něco, co zajímá vás, protože já jsem Matěje vyspovídal, zeptal jsem se ho na to, co mě zajímá na harmonice, myslím si i, že ze začátečnického pohledu právě v tom zmiňovaném podcastu, takže tam si to můžete vyposlechnout, ale zkuste vy třeba, co by vás zajímalo, ať už třeba ohledně vybavení, co používá Matěj, nebo jestli vás třeba zajímá, čím začít a jakou školu si koupit, doufám, že si vzal sebou. Ona je vyprodaná. Je vyprodaná škola. Tak Matěj má samozřejmě výbornou školu, ale je tak dobrá, že už není. Takže máte někdo něco, co by vás zajímalo, co byste se chtěli zeptat, Matěje? Nikdo nic? Ne, mimo foukačky popíše taky úžasné cestopisy. Jasně, je to spisovatel a potom to si pochází. Já mám knížky, já vám doporučuji si přečíst. Děkuju moc. Tam je jako... já třeba teď se mi pár lidí ptalo, a to je dobrá otázka, která tu nepadla. A to jsou ty oktavové ladění, spodní L, to jsou spodní oktávy. A už se na to pár lidí ptalo, firma Honerty začala dělat modré rakety, a ty rakety mám hrozně rád. Myslím si, že to je asi nejlepší diatonika zatím, kterou Honer jako s cenovou relací dostupnou přišel. A v podstatě ta oktáva je to, když třeba mám harmoniku F, tak normálně ve skutečnosti je to hodně vysoko. Tím pádem už tam trošičku hůř ohýbají tóny a velmi tam člověk musí mít precizní hru, aby neměl falešní tóny a tak dále. Ale u té spodní oktávy je to úplně o něčem jiném. Dá se s tím výborně pracovat, jo? Takže a dělají všechny možné vlastně ladění hrají v L. Akorát je problém prodejce, dokud a lidé objednávali. No dobrá, ale tam u toho LF taky jde o to, že v podstatě ne každý to chce a je tam ještě velký problém, že spousta lidí si to kupuje a nechápe, že tam už je třeba pracovat bránicí, protože ty harmoniky jsou hodně hluboké. Zahltí se, přesně, děkuju. Přesně tak. Se zahltí. A tam je ten problém taky toho, že ten člověk v podstatě by měl mít určitou strukturu dechu a nádechu a výdechu. To znamená, že když hraju, tak by v podstatě měl mít to, čemu já říkám těžký dech. Ale tam už se hodně pracuje bránicí, jo, takže třeba ty spodní oktávy, které jsou teď hodně v módě, tak ty doporučuju, protože člověk má to jediný problém, je to moc hezká harmonika a má to příliš hezký zvuk, což svádí k tomu, že člověk má pocit, že hezky hraje a třeba hraje úplně na prd. Ale protože má tu harmoniku nádherně ozvučenou, má to teď takový ten krásný kostelní charakter, tak má pocit, že hraje výborně, nemusí tomu tak být.
Takže určitě je dobrý normálně si koupit obyčejnou C-čkovou harmoniku, hrát v G-čku nebo v C-čku, postupně si na to zvyknout a teprve potom si koupit třeba C-čko o oktávu níž a začít vlastně zkoušet věci. Ale je tam velmi důležitý ta práce s bránicí a je tam velmi důležitá práce s jazykem. Chcete si někdo na něco zeptat? Ano. Já jsem si skoro říkal, že plus těch výrazových prostředků je poměrně slušná porce. Jestli to si mohl něco říct o vibrátu. Jo. Několik možností a teďka v těch několika otázkách zaznělo třeba vibrát jazykem, jestli se nepletu. Vibrát je taková zajímavá záležitost. U vibrátu je jeden velký problém. V podstatě, že vibráto by nemělo plnit samoúčel. Když se podíváte na některé foukačkaře dneska, tak tam všichni strašně přehánějí vibráto, který by myslel Sonny Boy Williamson, takové to vibráto. A je to až moc. Tím pádem tam je velmi důležitý pracovat s tím vibrátem takovým způsobem, aby mělo uměleckou úroveň a aby to nebyl samoúčel. To vibráto se dá dělat spousty možností, tam jsou jako ruky, rukama. Potom jazykem a potom bránicí. U té bránice je úžasný to, že když třeba ohnete tón v nádechu, uděláte takzvaný bending, tak můžete ten bending prokreslit vibrátem, který tvoříte z bránicí. A to je potom toto. Tím, že vlastně máte tu strukturu toho jazyka a tak dále. I u ty foukačky je důležitá věc, že pracujete celým tělem. Když se podíváte na černochy, kteří hráli, ať je to Little Walter, nebo Sonny Boy Williamson, nebo Big Walter Horton, tak se všimněte jedné věci. Oni, ti chlapi, všichni měli boxerský postoj. Oni v podstatě, ty chlapi, byli pořád na to, že to by někoho chtěli dát ráno. A ty foukačky to v podstatě tak, že já tomu říkám křížová osa, vlastně. Pracují s klíční kostí, pracují s tou osobou, která chce směrem nahoru a v podstatě ty ruce nám pořád poselským postojí proto, aby mohl lépe pracovat s klíční kostí. A toto zní takto. Ten posaz, jaký máte, to všechno má být na tón. Nejhorší v podstatě je, když ten chlap udělá toto, rozvalí se v té hospodě, dá si to pivo a začne hrát takto. A mě už teď strašně bolí břicho. Jo? Takže v podstatě tam jde velmi, velmi o to, že to vibráto, pokud chci tvořit, tak musím vytvořit tomu vibrátu zázemí v podstatě pomocí toho, jaký mám posaz toho těla. To vibráto je v podstatě geniální tehdy, pokud ten člověk má perfektně zahraný čistý tón, protože bez toho to nejde. A potom můžu tvořit vibráto. Vlastně kombinace jazyka, bránice a rukou. V podstatě se to dá naučit, i když to zní velmi složitě, tehdy, pokud ten člověk se soustředí na ten jeden tón, u té foukačky je jedna velká nevýhoda, že jelikož je diatonická a je v určitém ladění, tak každý razí tu tezi, ať už tam zahraješ cokoliv, vždycky tam něco zahraješ. To je naprosto hovadina. V podstatě se jedná o to, zahrát naprosto přesný tón, který přesně odpovídá tomu tématu, který chci hrát, a toho tématu se drží. Když se podíváte, když dělali rozhovor s Howlin' Wolfem, jak se učil na foukačku, tak Howlin' Wolf ho učil na foukačku s Sonny Boy Williamsem, který byl od něj o 20 roků starší a dolezal mu za jeho sestrou. A aby on dal pokoj, aby jim to nekazil, tak vždycky ho naučil něco, ale v podstatě z toho Howlin' Wolfa vyšlo, že on ho učil struktury od první do čtvrtý dírky a třeba ho učil toto.
A v podstatě to cvičení je dobrý v tom, že si pustíte nějakou bluesovou skladbu a potom tam můžete hrát určitou tematiku. Zahrajme něco, něco v Ečku, nějaké blues klasické. Zpívám Chicago. První dvě tři dírky, furt. A když se to naučím, tak potom můžu trošičku přidat. A nebo můžu udělat takový for, že zase dej to samé. A teď můžu na toto. Ten jeden tón. Takže v podstatě na tu foukačku můžu pomocí minimalismu a minimálních zjednodušených prostředků jako hodně věcí jakoby až zveličit, udělat v podstatě z Komana Blouda. Ale jde o to, aby ten tón byl naprosto špičkově precizně zahraný a teprve potom jsem schopný dělat nějaké věci. Teď bych mohl udělat něco jako dobré ráno blues boogie boogie. Mm-hmm. Jo, tam je taky taková úplně klasická příznačná věc u toho. Je, promiň. Dobrý den, pracuji s Vítmem. Já. Jo, jasně. Rozofoniku. Pokud někdo máte teda jako zkušenosti muzikantské se zvučením, tak úžasná věc je to, na co už jsem si tak notoricky zvykl, je vypínací jack, jo. On funguje tak, když ho vypínáte z kytary, on se vám sám vypne ještě předtím, než ho vytáhnete a nestane se to, co se stalo teď. A protože já už jsem na něj notoricky zvyklý a teď jsem výjimečně nepoužil svůj kabel, tak se stalo, co se stalo. Takže workshop k zvučení kytary. Může vybudovat těch dvou základních tónech ten princip práce toho rovného dechu. Jestliže mám ten tón precizně zahraný, tak potom se mám o co opřít. A díky tomu, že vlastně, když pracuju s tím neustále rovným tónem, problém u té harmoniky je, že každý chce okamžitě hrát spoustu tónů a myslí si, že v podstatě na tu foukačku se na člověk, že se naučí rychle, jo? Ale není tomu tak. V podstatě to je běh na dlouhé tratě a mě třeba mě spousta věcí strašně dlouho trvalo. Já jsem třeba začal vlák opravdu hrát až po 10 letech. Jo?
Nevím proč, ale je to tak, jo. Ale prostě, co je velmi důležitý a co jsem uměl v podstatě velmi rychle, tak to byl ten tón. A mně se třeba stalo, že za mnou přišel Henry Hagen, americký foukačkař, a říká mi, víš co, a to jsem chvilku hrál na tu foukačku, asi 4 roky, plus minus, a on mi říká, víš, ptašku, ty mě strašně sereš. A já mu říkám, proč? Jenom festival v Německu. A on mi říká, no, protože ty máš tu techniku, ale úplně příšernou, ale ty máš ten tón jako kráva, to mi tak sere. A to je přesně ono, v podstatě tu techniku můžete vždycky dohnat, to není problém. Dokážete se s tím popasovat, pokud nejste prostě lenivý a dokážete se zavřít do místnosti na 3 roky a trénovat 10 hodin denně jako já, tak prostě se to dá. Ale ten tón, pokud ten člověk nemá, tak se velmi špatně buduje, protože on potřebuje ten člověk mít v podstatě v hlavě obrazovou tvornost a zvukovou tvorbu toho tónu. To znamená, že mám jakousi zvukovou prostorovost, kterou dokážu proměnit v tu objektivní realitu. To znamená, že třeba mám opravdu pocit, že potřebuju, aby to blues byl takové dýchavičné. Poprosím tě. Nech ho napít, napíse. Já se napiju potom za odměnu. Jo, dobrý. Co to chtěl proměnit? Já jsem se soustředil na to pivo. Nějakou bluzárnu, no, s botlenekem. Botlenek. Tak. Cokoliv. Tam jde o určitý výrazový prostředek. Jestli nemusím opravdu, a také to tak je, u tohohle stylu ovládat 1 000 000 tónů za vteřinu, v podstatě to není ani účel, ale účelem je ten tón v podstatě nejen technicky dokonale zahrát, ale v podstatě mít k němu i nějaký filozofický a básnický přístup. To už se trošku dostáváme do jiné roviny, ale v podstatě, když si pustíte foukačkáře, nefoukačkáře Howlina Wolfa, když se podíváte na Big Waltera Hortna, když se podíváte na tvorbu Jamesa Cuttona, tak v podstatě úplně klasickým příkladem je Paul Butterfield, tak oni opravdu v těch tónech, tam opravdu usedá najít filozofická hloubka věci a určitý úhel pohledu na svět, ale prostřednictvím dokonale perfektně technicky zvládnutého tónu, ale ta výrazovost v tom tónu je naprosto nebetyčná a naprosto geniální. A to je úplně typicky pro Howlina Wolfa toto. Jako světa Borného, není tam 1 000 000 tónů, jo? Ale v podstatě ta virtuozita v tom spočívá v tom výrazu toho tónu a na to ten Hollywood byl naprostý machr. Jo? A nejen to, vlastně tam úplně typický příklad je i ti, kdo tu nebyli, vlastně to. A to je vlastně Johnny Woods, jo? Mississippi, Fred McDowell s ním na spolupráci spoustu roku. Takže tam jde opravdu o to, ten tón sice perfektně zahrát, ale navíc tam dostat hloubku věci. A to se vám fakt může podařit perfektně u diatonické harmoniky. Pokud dokonale pracujete s bránicí, pokud dokonale dokážete vlastně definovat čistotu zahraného tónu, tak teprve potom člověk může vlastně na tom tónu stavět tu intelektuální hloubku a tu preciznost toho uměleckého prožitku. A tím pádem vlastně se z té hry stává něco navíc s jakýmsi přesahem. Je nějaký dotaz? Je asi ještě 10 minut nám zbývá drahocenného vašeho času. Já bych toho možná využil k tomu, že když tady máme i teda bužmu, že bychom řekli pár stručných slov, Matěji,
o souhře harmoniky s dalším nástrojem, protože samozřejmě jako solový nástroj harmonika je perfektní, ale když takhle hrajete ve dvou, nebo třeba by si hrál v kapele, tak tam přichází na řadu ještě nějaké další disciplíny, tak byste o tom možná mohli oba dva pohovořit nebo říct svůj pohled na problematiku právě souhry foukačky a z dalšího nástroje, jestli třeba používáš něco jako vyloženě doprovod, jak se to, čím se to liší od solového nátisku, nebo jak to říct, a kdybyste to třeba potom mohli zakončit i nějakou ukázkou poslední skladbu. Já bych teď dal prostor Bužmavi, protože Bužma taky hraje na foukačku a doprovází se sám na kytaru, takže myslím si, že tohle je otázka určena částečně i na něj, takže on by mohl začít. No tam, co se týče té foukací harmoniky, tak ve mně zarezonovalo to, co jsi říkal u těch hloubkových lazení, to ještě zopakuju, nebo... Tomu bych se teď nevracil. Jo, dobré. Fajn. Jestli hraju sám a doprovázím se na kytaru a hraju harmoniku ve stojanku, což je samozřejmě obtížnější potom na tvorbu toho tónu, tak právě tam nastupuje ta věc, že já prostě bez práce s tou bránicí bych jakoby toho výrazu vůbec nedosáhl. Jo? Takže práce bránice a tvorba vlastně toho tónu a té hloubky toho tónu bez té bránice. Já jsem se hodně dlouho zamýšlel nad tím, třeba v tom zpěvu, jo? Proč ti Afroameričané a ti černoši, američtí a ti bluesmeni, které mám rád, mají prostě tak hluboký zpěv a tak jakoby tak ten tón je hluboký. A pak jsem zjistil vlastně, že to vibráto, které oni hrají na tu harmoniku směrem dovnitř, tak stejně tak pracují s tím hlasem, když zpívají směrem ven. Jo? Tak to jenom jako krátce k té harmonice. Strašně důležité je pro mě, co se týče toho doprovodu, a je úplně jedno, jestli doprovázím sám sebe a hraju sám, anebo jestli doprovázím Matěje nebo kohokoliv jiného, ten solový hráč potřebuje prostě mít kryté záda tím, aby to šlapalo. To znamená, aby tam bylo metrum, aby tam byl rytmus. Jo? Proto jste si určitě všimli, pokud jste byli na tom našem koncertě, že hraju nohama. Je to pro mě hodně důležité a nejpodstatnější je slazení vlastně toho palce a basových tónů, které jdou na ty zásadní doby s nohama. To je hodně důležité. To znamená ustálit se na nějakém tempu a není to úplně banální věc začít píseň v nějakém tempu a v tom samém tempu ji skončit, zejména pak, když zrovna třeba člověk není úplně v kondici, to můžou být tyhle ty vlivy, velké horko, jo, dlouhá cesta vlakem a tak dále, a teď pojď, jedem, šup, vím, co mám hrát a úplně netrefím ten rytmus, ale pokud už začnu, tak a nemám tam možnost ho nějak ustálit, nějak do něho přejít, do toho správného tempa, tak byť jich začal třeba v tom špatném tempu, tak ho ale udržet. To je strašně důležité a to si myslím, že Matěj jako určitě chce po mně. My jsme se o tom nikdy otevřeně nebavili, ale předpokládám, že to tak je. O automatických věcích se nebavím. Jo. Takže pokud předpokládám, že to je moje role, když hraju s Matějem, k rytmu záda, jakoby dobře šlapaným rytmem, že to prostě musí jet, někdy se taky říká, že to fakt musí jet tak přesně, že to musí řezat, jo. A ono to neznamená přesně, když pustím metronom, že budu zrovna prostě v tom úderu toho metronomu, ono to může být klidně tak, že budu vždycky přesně o něco pozadu za tím metronomem. A nebo jindy budu přesně o něco popředu před tím metronomem. Ale vždycky to musí být stejně, jo, stejně daleko, vepředu nebo vzadu. Tady je ještě jedna velmi důležitá věc a to je v podstatě k tomu, že pokud ti muzikanti jsou opravdu velmi třeba nejen dobří, ale mají hodně naposloucháno hodně muziky a vnímají to prostě z více úhlu pohledu, než jen ze svého úhlu pohledu, tak tam je i velmi důležitá ta souhra toho, že pokud já jako foukačkář doprovázím někoho, já teď mám spolupráci s třema akademikama, filharmonikama, se smyčcovými nástroji, takový strašně zvláštní projekt. Nechci ho moc zefrem, abych ho nezakřiknul, ale v podstatě jde o to, že mi opravdu borci řekli, hele, budeš tam hrát třeba ve fismol, otevřená ladění, prostě do klasické hudby, elektrickou foukačku a takovýhle různý fóry. A je to strašně těžký. A v podstatě třeba Boris mi fakt napíše partituru, kterou já musím přesně podle toho odehrát. A samozřejmě má se mnou problém, protože já jsem prostě bluesový buran, zatímco on má prostě vystudovanou operní školu jako v Ženevě. Takže
jako občas tam jako dochází k tomu prolnutí, ale vždycky, protože on ten proč je hodnej, tolerantní, zatím mě netluče, takže jako se tam dokážeme nějak domluvit. Ale samozřejmě je to o tom, že člověk vnímá tu spolupráci ze všech možných stran a v podstatě, myslím si, že asi nejdůležitější, a v tom se asi shodneme všichni, je potlačit svoje nabubřelé ego a mít více pokory v sobě, když spolupracuju s jinýma muzikantama. To je v podstatě hrozně důležitý, jo? Bez toho to vlastně vůbec nejde. A v podstatě mi se třeba s Božmou strašně líbí a hraje se mi v tom dobře, protože vlastně v podstatě se vzájemně jakoby doplňujeme a dorozumíváme se a dokážeme si nějakým způsobem jako vyhovět. Samozřejmě, že ten rytmus musí být precizní, ale jak, já jsem se o tom s někým nedávno bavil a tam je velmi důležitý, aby v tom rytmu byl jaksi cítit i ten tep toho srdce. Aby to fakt nebyl ten metronom, aby to fakt nebyl jenom to allegro, který je úplně furt přesně, ale aby tam opravdu jste z toho rytmu a z té spolupráce těch různých nástrojů a ta u ty foukačky to platí naprosto enormně, aby tam, a jedno jestli hrajete s Bužmou, nebo jestli hrajete s Radimem Zenklem, ha, jsem vrcha, že ha, nebo jestli hrajete s Filharmonií, prostě se Smyčcovým tělesem, s 50 lidma, což to zkušenost mám také, tak prostě vždycky tam musí opravdu být cítit ten tep srdce. A mně se třeba stalo, že když jsme v Národním divadle dělali na paměť národa skladbu od Muddyho Waterse, tak my jsme, i když za mnou bylo 50 akademiků a dýchalo mi na záda a já jsem je kvůli kamerový zkoušek nemohl pozorovat, aby jsem vepředu a neviděl jsem ani a dirigenta, tak jsme skončili naprosto přesně. A když se podíváte na ten televizní záznam, zjistíte, že ten konec, jak začátek, konec, je rytmicky naprosto přesný a to byla jediná 21-minutová zkouška, protože více času prostě nebylo. A přesně to tam sedlo, z jednoho prostého důvodu. Byl vynikající dirigent, vynikající profici a dokázali přesně ti lidi vycítit, co to prostě potřebuje, to spolupráci. Stejně jako já jsem musel být k ním velmi pokorný, tak oni musí být pokorní ke mně. A tím pádem ten rytmus tam potom se stává jedno tělo, jedna duše. Jako když vidíte, já vám něco řeknu, víte, co mi nejvíce vzrušuje na lidech? Když vidím starý manžele, kteří jsou spolu 40 let, oni mají stejný pohledy, stejný pohyby rukou a mají takový ten stejný pohled, a to je u muzikantů. Když ti muzikanti jsou opravdu dobří profíci a hrají spolu, je to jako 40-letý manželství. Nemyslím teď manželství alkoholika, prostě jako s babou, který je všecko jedno, jo. Myslím jako fakt takový to harmonický manželství, jo. A ty v té muzice úplně flagrantní. Jestliže fakt hrajete s někým, kdo je stejně ochotný, přístupný magor jako vy, tak nemáte problém. Tak zahrajete. No možná ještě k tomu rytmu řeknu jednu věc, protože to je takový silný zážitek pro mě, stalo se mi to asi před 3 týdny, kdy jsem se velice intenzivně připravoval na jednu věc a hodně jsem hrál. Hrál jsem fakt hodně. Hrál jsem jako přes den a hrál jsem hodně. A to je právě otázka toho rytmu, že jedna věc je, jakoby ten, aby to metrum bylo přesné a na druhou stranu je to i otázka toho feelu, aby prostě v tom přesném metru bylo i to srdce. Jo? Aby to nebylo přesně jak ten metronom, ale aby to bylo třeba kousek vzad nebo kousek před to, co to zrovna jakoby potřebuje. A já jsem se dostal do situace, kdy jsem hrál jednu svoji věc a písničku, kterou hraju už hodně dlouho a najednou jsem z toho měl úplně neuvěřitelný zážitek, protože se mě povedlo do toho dostat takový feeling, který jsem v tom nikdy neměl. Prostě se to povedlo. Jo? A to je přesně to, to jsou ty věci, které se nedají prostě vyslovit, které se nedají říct. A to má člověk sám se sebou, jo? A teď si vemte, že je důležité, aby tyhle ty věci zažíval potom ještě s kolegou. A nebo třeba s celou kapelou. A nebo jak Matěj říkal, s celým symfoniákem. Pojďme, už nás stačí čas. Dobre. Tak si rozloučíme nějakou věcí. Já nevím, jakou. Nějakou. Já už mě to dneska hlava nebere. Ne, něco rychlého. Rychlého, tak to vezmu si kytaru. Silver City Bound? Ne. Jinak jsme zkoušeli, ale ho John Henry. John Henry, no, jasně. Pozor, byl jsem rychlejší. Jo? Už jsem si to naučil. Dobrý. Tak, jsme tam. Ečku, ne? Mhm. Tak jo, tak my se rozhodčíme skladbou, oni to slyšel někdo, ne? Johna Henry ho dáme. Thank you.
Děkujeme moc, jinak tu máme samozřejmě CDčka na prodej, má tady Bužma svoje poslední CDčko, já, my za chvilku odjíždíme, takže pokud byste chtěli to využít, tak ještě můžete. Mějte se, smějte se, děkujeme moc, skládat, těším se a ahoj, díky. Až se uvidíme. Mějte se.